Dobrý den, já vás vítám na řadí online a dneska tady mám velký modrý vysavač. Je to vlastně ATEX 44, tohle je konkrétně ve verzi mobile. Ten vysavač se vyrábí už delší dobu, nevím, 10 let, možná dokonce. A chtěl bych ho představit jako hodně masivní, je na průmyslové použití, na stavbu a nebál bych se ho prostě použít na takový ty těžší práce. Ten vysavač, ještě řeknu, nám přežil i půjčovnu. Dokud jsme ještě měli, tak tam nepřežil skoro nic, tak tenhle ten vysavač to přežil. Jo, takže to bych řekl jako velký plus tohohle vysavače. Když nám ho v Delfisku představovali, tak vím, že ten předešlý model byl fajn, ale nebyl vůbec odolný. Jo, a na těch stavbách, když se do toho občas kopne, občas to spadne ze schodů, tak ta odolnost je velice důležitá. Takže říkali, že to byla věc, na který chtěli někdy zapracovat a řekl bych, že se jim to tady povedlo. Začnu mínusem, jediný, který tam je, tak je hmotnost toho vysavače. Jo, prostě něco váží. Jo, když ho vezmete, tak je prostě těžký. Ale ta odolnost si myslím, že to stojí a celková robustnost. Tohle je verze 44, pak se dělá s nižší nádobou, jo, tahle je vlastně 44 litrů, pak se dělá s 33, která má 33 litrů, to vám můžu tady v podstatě i ukázat. Takhle si to půjde zabrat. Jo, tak tam vidíte, tam je nižší nádoba, vršek vysavače je stejný. Má to tam maličko menší kolečka vepředu, jo, tyhle ty jsou větší a tady je to madlo. Tak to ukážu, že tady můžete dát ruku, ale neprohmátnete to jako to madlo. To jsou jediný rozdíly těch vysavačů. Jinak výkon je stejný, ta motorická jednotka, to je všechno stejný, když vlastně tohleto budu chtít přendat, tak to můžu přendat i na ten druhý vysavač. Je tam klasika spínaná zásuvka, tlačítko vlastně na zapnutí přes stroj, anebo přes tu spínanou zásuvku a můžete regulovat výkon. Většinou jede stejně naplno ten vysavač, takže, ale je to tam, můžete to prostě regulovat. Tak, silný kabel, jo, dlouhý a silný, protože ten vysavač přes tu zásuvku převede až 2400 W. Příkon toho vysavače je, myslím, 1400 W, nějaký ten účinný výkon je 1200 W. Tyhle ty hodnoty bych řekl, je to prostě dostatečný a někdo si na to hodně hraje u těch vysavačů, je to stejně o tom, jak máte velkou filtrační patronu a jak ji dokážete udržet v čistotě. Jo, protože vysavač, který je o třídu horší, bude mít třeba ten výkon stejný nebo větší, ale nejvíc vás zajímá ta filtrační patrona. To si když tak můžeme hned ukázat. U tohohle vysavače je to řešení tak, že odsvaknete takhle zadní packu a takhle se dostanete na filtr. Má to jednu obrovskou výhodu, vůbec nelezu dovnitř do té nádoby a jsem u filtru. Takže můžu ho kdykoliv vyměnit. Když už ho měním, tak ještě ukážu tady vlastně silný rantl a hrozně silná tato guma. A je to zase udělaný, když to řeknu jako průmyslově, jo, prostě hodně odolně. Jiný značky to takhle nemají a třeba ten rantl je hrozně znát, protože když tam ten filtr dám, tak on tam skočí prostě jednoznačně. No, zacvaknete to a víte, že to prostě těsní. Jo, nemůže se tam, dřív když ty filtry jsou třeba kulatý a dotahujete to přes nějaký víčko, tak tam se ten filtr, když se zdeformují ty lamely, tak se vám to vlastně stlačí a už to může někde profukovat. Tady to prostě neprofoukne. Když to vysavač zapnete, tak dokonce se tenhle mechanismus ještě přicucne k tomu vysavači ještě víc. No, takže ono to těsní i samo od sebe. Ten filtr má povrch potažený teflonem a je to PET materiál, takže můžete vysávat i vodu, ten filtr se nerozpustí. Ohledně toho vysávání určitě doporučuji co nejvíc ho jenom prostě klepat a nenamáčet ho. Když už potom ten filtr je třeba po půl roce používání už hodně ucpaný, tak ho potom můžete i vyprat nebo prostě ve vodě, ale otevřete v něm ty pory a už o to rychleji se ucpe. Takže vyfoukávat stlačeným vzduchem ideální, když už to potom jinak nejde, tak i s tou vodou. Ještě jednu věc, kterou jsem neřekl, jak se dokážeme na ten filtr takhle dostat, tak teď, když vemu ten stlačený vzduch a začnu tady foukat, tak si ten filtr vlastně pročistím a přitom ten bod nelítá do nádoby. Jo, nelítáme nikde venku, takže docela šikovný, když to chcete profukovat, tak se to dá takhle udělat. Tady nahoře je schovaný klepací mechanismus.
Jo, když máte verzi s oklepem, což určitě u téhle velikosti doporučuji, tak tady je ten klepací mechanismus. Tak když se budu chtít dostat do nádoby, hodně masivní tyhle ty klapky, což je asi důležité, když to budete používat na stavbě. Tak teď jsme vlastně v nádobě, tam mám teď takový bordel, tak vám to nebudu ukazovat. Nádoba se dá vyklepat, vymejt vodou, hodně masivní. Tady máte potom schovaný motor, tam se uživatelsky nechodí, ale ještě vám potom dál v videu ukážu jednu superovou vlastnost ohledně toho motoru. Já se vrátím ještě k té značce jako takovej. Firma Nilfisk ty vysavače vyrábí a dodává je několika značkám. Jo, když se na ten vysavač podíváte, tak ten spodek a jenom tady tohle ten ovládací modul bývá potom u těch značek různej, ale jinak ten celkový tvar je vždycky stejný. Já jsem si to připravil seznam, který jsem našel, možná jsem nenašel dokonce všechny. Tak když se podíváte ATIX 3344, 44 je tenhleto, tak to je jediný výrobce, který to dělá, ale pak máme Narex VIS 3371, ten tu máme, tak Narex už si to vlastně od Nilfisku kupuje. Pak jsem našel Makita VC 4020, taky úplně stejný, Flex VCE 4433 a dokonce Milwaukee AS30 MAC anebo AS42 MAC. Jo, takže takovýhle třeba, jako, když to řeknu u někoho modly, tak si nechávají potom ten vysavač vyrábět v Nilfisku. Jo, tak jenom, když vám bude někdo tvrdit, že ten Milwaukee je lepší než tenhle, tak je to stejný. Samozřejmě může se to lišit s tou výbavou, pokud tady máte třeba oklep, nemáte oklep, na Rexák se dělal chvilku i bez oklepu. Tak tam se to může trošičku lišit, ale základní technika bude stejná, turbína bude stejná a podobně. Tak, konkrétně tenhle vlastně jsem tady představil, tak to je 44 a slovíčko mobile, tak to je jeden z nejnabitějších verzí tohohle vysavače a ukáže se, co se k němu dodává. Je tam u toho antistatická takováhle červená hadice, která má na konci bajonet, což si vysvětlí nám Roman v dalším videu, jak tohle funguje. Pak z důležitých věcí je tam tenhle ten držák, který se šroubuje nahoru. Tohle je třeba konkrétně přední verze. A na tenhle ten držák, tak ještě ukážu, tyhle ty packy určitě lidem budou povědomí, dáte na něj Systiner a nebo do tohohle zase zacvakává L-box. Takže velká výhoda, že i když to třeba vyrábí Nilfisk, tak vy to potom můžete použít s nářadím Bosch nebo Festool. Jo, můžete si to vršit. Takže tohle je to tam samozřejmě dvakrát v tom balení, našroubujete dopředu dozadu a můžete cvakat L-boxy. Tohleto příslušenství od Nilfisku jde dát i na ty jiné značky. Takže pokud třeba, já nevím, Narex některé věci nedodává, tak si to klidně můžete, a máte už narexácký vysavač, tak si to můžete objednat od Nilfisku, od nás a bude vám to tam pasovat. Takže to je dobrý, že to je kompatibilní. Pak jsou tam tyhle ty úchyty, ty se šroubují takhle sem a tam mám krásně zacvaknou hadice. No, jsou tam dva, ty jsou myslím u každé verze, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že to tak je. Taková klasika, zahnutá hubice, taková ta maličká kobercovka, gumová koncovka na nářadí, univerzální, štěrbinovka. Pak je tam velká podlahovka, docela masivní, která má nadaný koberečky, ale jsou tam v balení i gumy, takže můžete vysávat i vodu. Tam se to dá kombinovat, že můžete dát na obě strany, anebo třeba jenom na jednu, dozadu, často tak někdo používá kolečka. Jo, má kolečka, takže už pěkná věc. Tohle jsem zapomněl. A úplně poslední, tak je tam tenhle ten rám, který se šroubuje ze zadu a ze spoda. A vy tam krásně ten vysavač potom můžete za to nosit, převážet. Když to máte ty L-boxy nebo Systinery, tak se to hodí. Samozřejmě jsou tam u toho všechno šroubky, takže jenom to poskládáte a je to tam. Tak, to je ta verze mobile. Já si to trošku takhle uklidím.
Pardon, zapomněl jsem na trubky a tam je taková zvláštnost, že u té verze Mobile nemáte dvě velké trubky, ale jsou tam tři kratší, aby se vešly do L-boxu anebo do toho Sustaineru. Takže... Tak, teď si tady ještě ukážeme ohledně filtrů. Tohle je ten klasický filtr. Tady jsem si to i kontroloval, je to varianta pro M-kovou třídu a je to daný i tady, tady to není, ale tady uvidíte, že L-kový vysavač, ale má v sobě M-kový filtr. No, takže ten, kdo si chce šetřit plíce, tak zase L-kový vysavač a má M-kový filtr. Ale tím líp. Tak, pak se dá dokoupit takovýhle malý filtřík. Máme ho na stránkách v doporučeném příslušenství u těch vysavačů. A to je docela důležitá věc. Já to takhle otočím, ať to vidíte. Tohle bych řekl, že je i hlavní důvod, proč nám to přežilo tu půjčovnu. Protože když vysáváte s tím vysavačem, tak jeden proud vzduchu jde přes ten velký filtr, jde přes ten celý vysavač a přes motor a jde ven. Ale ten vysavač si ještě přisává sekundárně druhý vzduch zvenku. Je to kvůli tomu, že samozřejmě, když se vám ucpe hadice, nebo prostě vysáváte třeba s bruskou, kde ten je omezený ten průtok, tak ten vysavač by se špatně chladil. Takže on si cucá ještě vzduch jako druhým místem. A tam, když to máte klasicky, tak tam se ten vzduch dostává do toho vysavače bez žádného filtru. Jo? Tohle je jenom protihluková vložka, není to filtr. A když se kolem toho vysavače bude prášit, tak tím místem se vám do toho vysavače do ložisek a do té elektroniky dostane prach a díky tomu vlastně se ten vysavač může rozbít. Tady je výhoda, že vy můžete dokoupit ten filtřík. Vyndám ten molitan, svaknu tam ten filtr. Tak a teď do toho vysavače se nemůže zvenku dostat prach bez toho, aby prošel filtrem. Protože buď prochází tímhletím velkým filtrem přes ten hlavní chod a ten sekundární prochází tady přes ten malinký filtr. Ten filtr není úplně nejlevnější, ale opravdu, když ho koupíte s novým vysavačem, tak si myslím, že tím dost prodloužíte životnost ložisek, motorů i té elektroniky. A neměl by se vám prostě dovnitř dostat žádný prach. Asi zeptáte, proč to tam nedávají originál. Je to z jednoho důvodu, když by ho tam dávali originál, když se vám ten filtr ucpe něčím a vy ho nevyčistíte, tak to uživatelsky vlastně nepoznáte, že se vám to ucpalo, až když ten vysavač schoří. Nebo mohl bych schořet. Jo, takže z toho důvodu to tam nedávají, protože ten filtr musíte potom pravidelně kontrolovat. Já se teda přiznám, že jenom v té půjčovně, když jsme to jednou za čas, tak prostě nikdy se nestalo, že by ten filtr byl ucpaný. Ale samozřejmě, když budete vysávat, kolem se vás bude hodně prášit, tak se to může stát, takže kontrolovat. Ale určitě bych ho koupil, cvaknul, kontroloval a prodloužíte životnost toho vysavače. Tak, další věci, co to, tak klasicky kupujete klasické sáčky. Tam není nic zvláštního, jenom že prostě víčko, že můžete zavřít, když ho vynášíte do koše. A pak se dělá long life, což je nápad Festoolu, ale Neofix to převzal. Tam je to zase udělaný, jo, nandadovací guma, průmyslová prostě, víčko, který ho to drží, plastový úchyt. A tady ještě tohleto, to se mi jako hodně líbí. Když to takhle stáhnete, tak na té tkanině je dokonce našitej plast, aby tu hranu, kterou mačkáte tímhletím, takže nemačkáte jenom tu tkaninu, ale přes plast. A má to tam jednoznačné místo. Takže pěkně udělaný. Je vidět, že jako to vymýšlí na stavbu, není to jenom někde od stolu. Takže to máme takhle. A úplně poslední věc. Jak jsem říkal v průběhu tohohle videa, ten vysavač, tam ta turbína. Tak, tady je obrovská výhoda, že tady máte hlavní filtr, který je M-kovej, ale vy to dokonce můžete za ten filtr doplnit druhý filtr, HEPA nebo H-kovej, a díky tomu z toho vysavače uděláte H-kovou variantu.
líbí se mi v tom to, že když koupíte od jiných značek háčkový vysavač, tak tam místo tohohle klasického filtru máte ten háčkovej, ale problém je v tom, že ten se hrozně rychle ucpe. A vy ho potom musíte koupit novej, blbě se to čistí a všechno. Tady je super v to, že vy tam máte, zůstává tam ten klasický M-kovej a až za něj se zařadí tenhle ten. Takže ten největší práh vám chytne pořád ten M-kovej, ten relativně levnej filtr. A až když to, co neprojde, vlastně ten malinký prach, který neprojde, který přestane ten M-kovej projde, ale přes ten háčkový ne, tak ten se dostane už jenom na ten háčkový filtr. Takže on má o hodně větší trvanlivost. Jo, řádově o dost. Takže to je suprový a dělá se to tak. Že tady sundáte ten poklop, kde je schovaný motor, našroubujete tam místo toho tenhle ten výrazně větší a pod to dáte ten filtr. Jo? On vám tam takhle krásně sedne. Je to udělané, že všude je tady gumový těsnění a dokonce to mají vymakaný tak, že k té přestavové sadě tady jsou nahnaný klasický vruty do plastu, tak tady máte takhle závitové vložky a metrický závit ze bošeru s metrickým závitem, protože se počítá, že tady se počítá s tím, že to rozevírat nebudete, ale tady, když je potřeba ten filtr potom vyčistit nebo měnit, tak to potřebujete rozebrat, tak se tam krásně dali tyhle ty šrouby. Máme to zase jako doporučené příslušenství. Když kouknete na e-shop, tak dole toho vysavače a kupuje se to tak, že zvlášť musíte koupit tohleto s těma šroubkama a k tomu se kupuje ten filtr. A je zase výhoda v tom, že když máte třeba nadexácký vysavač, tak vy si tam můžete doplnit ten filtr a tím zvednete tu filtrační schopnost toho vysavače pořád vejš. A nemusíte kupovat vyloženě háčkový vysavač kvůli tomu, že něco takového potřebujete vysávat. Tak, to je snad ohledně rodiny vysavačů Nilfisk a spolu všechno a někdy u dalšího videa. Shledanou.